Ten, nechceš to prodat? Jako občas na tím uvažu. Podívej se na to. Je to celé zrezlé. Barevné jak Harlekin. Má to nalítané půl mega. A nedáš tam dětskou sedačku. No a kdo by to jako koupil, prosím tě? Hele, já mám nápad. Mám kámoše, co z toho dokáže udělat docela rychle. O pár set tisíc mladší auto. A napíšem k tomu nějaký chytlavý inzerát. No tak dobré, jdem. Musíš vymyslet fakt chytlavý text. Takže musíš začít. S těžkým srdcem prodávám. Mhm. Tak z... Do... Šo nebo šo? Žo. Žo. K... Im... Počkej, ty píšeš strašně pomalu. Počkej. Já to vypsal. Takže s těžkým srdcem prodávám svůj rodinný klenot. Nezrezlé. Kolik tam znamená je to? 150? 2 kila? 125. Dobře. Po garanční kontrole najde to 125 tisíc. Tak, pár fotiček tady. A tady tvoje holka s tím pěkně, no to půjde sám. To půjde. Tak, zveřejnit. No, a teď počkáme, jestli nějaká rybka chytne. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Pracovní raze v Pepe. E60 JDM Pandem. Co dobu to tam máš? Po jak dlouhé době se to startuje? Ty vole, půjdu u roka, šlo. 2 roky, že? Proč brečíš? Mě to tu nebaví. To je polokamion. Tak to má asi cenu. Každopádně ahoj, vítám tě u nového Weekly vlogu. Dneska je čtvrtek? Čtvrtek, že? Ne, pátek už je. No tak už je pátek, ale my jsme vyjeli ve... Ne, to bylo čtvrtek je. Vyjeli jsme o den dřív. No, stala se taková spontánní akce tady s Davidem Škodíkem. Určitě ho znáte z Copper Cupu. Vzali jsme jeho kamion, baby kamion, teda jak on říká. A jedeme do Prahy pro jedno auto, které vám vlastně možná ukážu. A řeknu vám, co se s ním bude dít. Ale David má vlastně, ty máš odtahovku, podvaly a ten baby kamion, jak ty říkáš. A David pro mě přijel, já jsem byl úplně jak malé děcko, já jsem kamionem nikdy nejel totiž. A je to úplně husté, tam je úplně mega místa prostě a je to pohodlné. A co je dost zajímavé, tak je to, že Davidův baby kamion má najete kolik? 1 400 000? 1 400 000. 1 400 000 kilometrů. Hej, nic tam nemlátí, nehučí to, je to pohodlné jak prase. A má to najete... Protože je to Iveco, to je jasné, ne? Počkej, ty říkáš, že ostatní říkáš, že Iveco je na p***. Oni tady tomu nerozumí, co tu spíš. Jo, tak tady je tady úplně plno. David říká, no budem rádi, když zaparkujeme. A já říkám, co? A je to úplně natřískané prostě do nesmyslu. A tady máme náš baby kamion. Je to vlastně kamion, který vzadu je jako odtahovka. Takhle to vypadá. Asi chápete, že když jedem takovým autem, tak nejedem asi pro normální auto, že jo? Takže vyrážíme, protože jsme museli teďka dát nějakou povinnou pauzu. A vyrážíme směr Praha. Jestli ještě zajdu na záchod tam. Ano, mi zastavíš někde tam? Ne, já zaběhnu tu. Hned jsem zpátky. To ukážu, jak to vypadá vevnitř, protože určitě spousta z vás nejela kamionem, stejně jako já. Takže toto vypadá takhle. Je tady mega moc místa. No moc ne, je tu dost místa, já to mám teraz trošku bordel, protože jsem dal baterku a věci, ale... Tady vzadu se tomu říká bydlo, tady prostě žijou kamionáci. Já teď říkáš, že nové se spí nahoře, ale... Ne, tu jsou dvě bydla normálně, no, když jsou dva kamionáci, jo. Aha. Zapne mapa, říkaj, se mu ukáže kilometry, když tam nikdo nevěří. Víte ty číselka? No. To je husté. A úplně bez problému to jede. Každý vidí jenom kamion, kolik vydělává, ale tady to je přímo ten život. Že v tým žijete a nejezdíte. Jako to je husté. Sice tady ty asi jsou větší, ne? Jsme se bavili jako vevnitř. Asi no, možná si určitě. No. To je husté. Jako je to dost kočovný život, co si budem. To není, že? No.
Každopádně, my jsme měli vyjíždět normálně večer, ale nakonec jsme se s Davidem rozhodli, že pojedeme už o den dřív, protože mě odpadla nějaká práce a David měl čas. Tak jsme vyjížděli o půlnoci, o půl dvanácté, že? A už jsme skoro v Praze, no. Ale je, momentálně je, 4.46. Takže jsme si museli dát nějakou, ty říkáš, že musíš 4,5 hodiny a pak... 4,5 hodiny, pak 45 minut musíš stát, no. Jo, takže jsme si dali teďka pauzu, dali jsme si párky a polívku. A Boršť. Teď vyražíme dál. Asi nezapomeň, protože... Já jsem už připoutaný. Bezpečnost je především. Tak. Ještě jsme stihli objednat, protože David zavodí Imprezou. To je GD, že jsme říkali? No, to bylo. STI, no, to je ale VRC. STIčko ve VRC Bodykitu a vlastně my jsme točili s Grayem ten klip na Steel Ringu, tak David nám tam půjčoval tu Imprezu, my jsme tam v tom jezdili. A ty jsi měl i Evo 10, že? Evo 10, no. A to už nemáš, ale. No už ne, no. A co je lepší, Evo nebo Impreza? Jak na co? Neutrální odpověď. Nejlepší závodák je Subaru s motorem z Eva. To je pravda, to je pravda. To je pravda, no. Ale je to tak, no. Protože Subarka jsou prostě dobré, ale mají úplně na hovno motor. Nemají na hovno. No mají na hovno. Já čekám, kdy to zaklepe ta svině moje. To by to nezaklepalo? Ještě ne, no, čekám to taky. No. To podle mě s každým startováním čeká, že to zaklepe. Ale my jsme stihli dneska po cestě už, protože David řídí, já samozřejmě řídit nemůžu, protože na to nemám papíry. Tak jsem Davidovi objednával díly na Imprezu na Race Shopu. Tak jsme si to zpříjemnili. Takže tak no, a za chvíli jsme v Praze. Tak za hoďku, že asi něco takového. Už bude snad trochu světlo, takže si ukážem, co nakladáme. A uvidíte, co bude dál. Spustili jsme pro tebe na Hero Hero, náš nový profil furt bokem, na kterém najdeš spoustu bonusového kontentu a dalších výhod, jako jsou třeba backstage videa, nepovedené záběry, limitovaný merch, dvakrát měsíčně tam budeme dělat různé soutěže, budeme tam dávat inzeráty, které najdeme po Evropě o autech a různých zajímavých věcech, budeme tam s váma chatovat ve zprávách a řešit tam s váma různé dotazy a věci, které se chcete dozvědět, protože na Instagramu je těch dotazů tolik, že nejsme schopni to absolutně filtrovat a probírat to úplně všechno. A navíc jsme si připravili teďka na 10 dní od vydání tohohle videa Hero Hero pouze za 4 eura. A právě teď tam probíhá soutěž o 100 plechovek Monster Energy o 3000 korun kredit na nákup na Foodbokem. Takže pokud chceš, nabíhej na link pod tímhle videem anebo na tenhle profil a vidíme se na Hero Hero. Hlásíme se vám, že světlo. My jsme už na legendárním Mohelníčáku. A jdem se najíst, že? Zmelo. Zdravou kamionářskou jídlo. Zdravou kamionářskou stravu. Každopádně vám asi můžu ukázat, co jsme vezli. Ukáže mi to, nebo jim to neukáže? Ne, musím, že si to zaslouží, ne? Zaslouží, že? Tak jim to ukážem. Takže my jsme jeli do Prahy a jeli jsme... Pro Pepeho. Pro tohle. Pracovní název Pepe, jak říká David. Zjistili jsme, že je to tak na tu Davidovu odtahovku, takže jsme rádi, že jsme jeli takovou velkou odtahovkou. Neřeknu vám, co se s tím bude dít, proč to vlastně David veze někam, ale brzo se to dozvíte. Budeme bratři v dieslu a uděláme tam pořádný stroj. Bratři v dieslu? Bratři v dieslu, no. A ještě vlastně vezeme narazník. No, kola by to chtělo pořádné. Pořádný podvozek, amerikanský. Amerikanský. Ještě si vezmu narazník z 36, co jsem měl u kluku v Praze. Takže, jak tomu říkal Pepe? Jo, Pepe. Takže vezem Pepeho. Brzy se dozvíte víc. My se jdeme teďka najíst, protože jsme hladoví jak vlci. Čus, hlasím se ti z garáže. Už jsme doma. Upřímně jsem úplně hotový, protože jsem od půlnoci nespal. Jeli jsme vlastně s Davidem. Jsem úplně vyřízený. Ale... Musel jsem teď jít na garáž, protože mi volal Han, že se dokončuje 14 a že ji chce jít startovat. Chtěl bych. Chtěl bys? Protože tu byl Erik's Eco Garáž, že to půjde nahrát startovací mapu a nastartuje to, ale utíkalo nám palivo z hadice.
tady té, kterou jsme tam nechali, protože jsme si mysleli, že bude v pořádku a ona kapala. Takže ty jsi fakt ready na to, že to nastartuje, jo? No, děku. A cítíš se na to? Hej, ne, já nevím, já už se na ti úplně zaležel. Vždycky, když jsme se snažili něco nastartovat, tak to nešlo. Ale bude to... No, to je těžko. To je život. Každopádně, abych vás uvedl do děje, co se tady děje, tak za setkem se teď nic neděje. To tady teďka čeká a vezem ho na ten rám. Už je celé vykuchané, nachystané, ještě musí dolů nádrž a čelní okno. A to jsme zatím nedávali, protože je to venku. Tady je Hanův projekt E60 JDM Pandem. Je na tom dobře, maká na tom, jede to, a teda nejede to, stojí to zatím, ale bude to dobrý stroj. Ne, Hans téhle kastle přeskládává všechno do téhle kastle. A už to skoro má, už to skoro má. Jinak, co se týká tady v garáže uvnitř, dovezli jsme od Peti Matušíka nalakované věci na 9.2, všechny držáky, to byly úplně finální věci, co jsme potřebovali. Držáky sedaček, bežbary, zvedací body, držák převodovky, nápravnici a všechny věci. Takže teďka se jenom vybrousí místa na siláče a bude se to tam už dávat. Takže teďka se 92 celá nastrojí, dodělá se ještě, tady se to zatře, já si tady musím dolepit tyhle věci, ten tepelný štít, tu musím všude dát a dá se to všecko tam a jedeme na kabli. Sám tomu nevěřím, ale je to tak, mega se na to těším, i když to teďka tak nevypadá, tak za pár dní to tak vypadat bude a pojede to na kabely. Takže se mega těším. Jo, dneska jsem startoval 36, protože jsem mi vytahoval na fotku pro klučinu, co ji překresluje. A jenom na břink nastartovala a jela úplně bez problému. Což je halus. Já upřímně, jako, já vím, že bych se měl těšit, ale já se právě trochu toho bojím. Já si myslím, že taky tehne. No, ale by to, malem to chytlo, ale jinak. Ne, to by tam nechytlo. Takže tak, tak jsem zvědavý, co se teď, tam kola? Co se teďka stane. Tam nepojede. Ne, nepojede to? Ne. Jsem myslel, že to roztočíš pořádně na pětku na zvedáku. Já z toho mám strach. Ne, já nestartuju, kamo. Já ne, já z toho mám fakt strach. Erik tam nahrál teda startovací mapu, nebo tam nějakou base mapu dal úplně, že? Ať to chytne. Ať to chytne. Po jak dlouhé době se to startuje? Ty vole, po dvou rokách. No. Dva roky, že? Holy shit! Nachystejte klíče, budem bouchat do bežbaru. A tak všecko mělo být asi hane ready, ne, si myslím. Parto, je to tady. Jdem na to? Tak to. Pojď. Kontakty tam někdo pošteluje? No pojď. Pojď. Já vím, že to chytne, pojď už. More! Pěstičku! Yes! Co, proč brečíš? Proč brečíš? Mě to tu nebaví! Fuj! Han je smutný, protože nefunguje spojka na 14. Já jsem byl na odtah, vezl jsem Jiříkovi z EQ Garage oktavku
jedničkovou ke klukům do jako garáž. A přijel jsem, 14 je sice vevnitř, ale Han je smutný, že nevěla sama, protože nespojkuje. Ale to je život. Proč jsem padl na klavesnici a točit sebe? Čili o nic neví. Dobré. Pohodě, no. Kolik státe na výkli? Ty jsi to zjistil, že to máš na hlavě? No já jsem teda hned tobě na hlavu, ale jsem třeba hodil kávočka. Nemáš mi celou dobu, jak ne. Jsi tam chodil po té půdě. Celou ne. Dobu to tam máš. Co? Tak jo. A jestliže to mám už pojď skválně, a on byl o tom neví. Pokud jsem chodil s tím. To nehodí. Vrátilo se mi něco, co jsem dělal já tobě. No. Tady dvojnici, hustá. No, takže jsme na kanci, to jste asi si všichni všimli. A zase vám to chtěl ukázat, to tady vypadá. Je tady zase úplně totální Armageddon všude. Je to bordel. Je to bordel jak cip. To je od Lukáše bordel. Ne, to je Hana. Já mám tady svůj skříň. Tady mám svůj skříň. Tady má M-ko bordel. Tady má Pachota bordel. Tam má Jiřík ještě větší bordel. Tady je ještě větší bordel. Nefungoval mi gimbal. Takže nevím, co to točilo. Prostě je to úplně jak po výbuchu, hej. Mohli bychom si tu dneska uklidit, když je ten patek. Co tu Jiřík dělá? Jiřík stříhá... Ne, hej, ty mi tam něco pomačkáš, jestli neumíš. Jiřík stříhá druhý díl, třetí díl našeho projektu Izumi. To logo, Lukáš. A kde ho máš? Na začátku? Tady jsi to sekal, musíš to pustit. Včera Jiřík dodělal vizualizaci k tomu logu. Je to Izumi 7, ten projekt se jmenuje. Budem to spouštět, myslím si, že tak nějak, když vyjde tenhle weekly vlog. A je to vlastně o tom, že jsme koupili auto a kompletně celé se postaví. A jeden z vás ho vyhraje. Nevyhraje jenom to, ale vyhraje i nářadí, oblečení na ježdění, nějaké pneumatiky. Točím vás. Já tady, to je pohled Counter-Strike, víš? A spoustu dalších věcí. Ta soutěž bude probíhat zhruba 2,5 měsíce a jeden z vás to auto dostane úplně se všema věcma. Navíc bude členem i týmu Footbokem, bude s námi jezdit na akce a spoustu dalších věcí. Takže to je Pachota. Takže to je takový jeden z velkých projektů, který letos pro vás chystáme. Krom eventů a dalších věcí. A hej, dověte z té kočky za ty baterky. To nejde zastavit. Tam musel zase někdo vybrakovat. Tam musel někdo vybrakovat baterku. No, to říkám. Nedělá to kravál, kamu. To jsem koupil přímo v tom. Přímo v Číně, jak jsem byl. Kamu, no, jako to jsem si bál. To je Lucky Cat, kamo. Oni mají ve všech obchodech a doma jí mají. To není, to jakoby štěstí celkově prostě. Štěstí, zdraví. Jo, to je podstatná věc. Založili jsme Hero Hero, protože jsme zjistili, že máme strašně moc materiálu, který se nevydával. Jsou tam různé backstage, nepovedené záběry a tak. A napadlo nás, že uděláme Hero Hero, které se bude stát M-ko, takže když nebude fungovat, tak víte, koho máte zabít, tady máte jeho telefonní číslo. Budeme tam mít bonusový content, nepovedené záběry, záběry bez cenzur, behind the scenes, live streamy tam budeme dělat, budeme tam mít aktivní komunikaci v chatu, protože na Instagramu je tolik dotazů, že já se snažím odpovídat, ale prostě nejde to všem. Budeme tam dávat třeba tipy na inzeráty na různé motory, auta, kola a tak, co prostě najdu na netu. Budeme tam dávat limitované tapety, budeme tam dvakrát měsíčně dělat giveaway o různý merch, kredity na Xbox, monstry a prostě spoustu dalších věcí. A dvakrát ročně tam budeme dělat limitovaný merch, úplně jenom pro Hero Hero. Plus tam bude mapy do Assetto Corsi, různé skiny do Forzy a do Assetta a spoustu dalších věcí, i nastavení volantu a takové. Prostě všecko, jakoby, co se týká her a tady těch věcí. Tady to budeme spouštět, nebo už to možná je spuštěné. A na 10 dní je to za 4 eura jenom. A teďka tam probíhá soutěž
o 100 plechovek Monstru a 3000 korun na nákup na našem shopu. Takže jestli chceš, tak tady je odkaz na Hero Hero, můžeš tam naběhnout, podívat se, jestli už to je ready a zapojit se i ty, pokud chceš. Protože vlastně to se dá stupňovat nějak, že máme teďka 4 eura a za 10 dní už to bude víc, ale pokud si to koupíte teď za 4 eura, tak už to máte na fot za 4 eura, což je cool, dokud se vlastně neodhlasíte. A máte tam všechny tyhle věci, které se tam budou dít. Na schvál jsme to udělali tak, že jsme se dívali u ostatních a upřímně si nemyslím, že někdo tam dělá tolik věcí, protože my tam toho máme fakt jako úplně mrdu. Jo, tady to vlastně bude takhle pod bublinkou všecko. Typy, triky, budeme tam točit různé typy na videjka a tak. Takže bude tam toho fakt jako mrda. To ne? Jsem ti dovez auto, ve kterém samozřejmě zase vole prázdná nádrž. My jsme dlouho, nevím, my jsme dlouho netočili unboxing dílu z Race Shopu, protože nám chodili teďka pásy a takové věci a to jsme vám všechno ukazovali. Počkej, ale ukazovali jsme vůbec pásy ve Weekly. Jo, já si myslím, protože Race Shop teďka udělal nové pásy, je tom schované, už nachystané. Tady, tu limitku. To tu máte vypívat, co já. Ale je to limitka, nevím, jestli ještě jsou. Ale kluci udělali úplně nové pásy, které mají takové polštáře a mají takovouhle sponu, jsou brutálně velké, mají ještě sponu tady nahoře. Jakože fakt jsou mega propracované, jsou to 5 body, anebo si je můžeš nastavit jenom jako 4 body. Mají nové sponu a je jenom limitovaný počet. Ale jsou tam i potom v jiných barvách, my děláme teďka soutěž, když se páte na video, protože jsme byli u kluku v Race Shopu. A děláme video o tom, jak to tam... Hej, počkej! Moc mluvíš! Udělali jsme video, jak to tam u nich vypadá, takže tam se můžete pát i na ostatní ty pásy. A za mě je to nejlepší kolekce, co kdy udělali. Mega se na ně těším. Možná máme v Z-ku, ve 14-ce, všude jsou nachystané. No ale pojďme teďka tady k tomu. Protože tohle je věc, kterou jsem ani nikdy nepředpokládal, že budeme mít. Tady to je. Tady to je? No něco, jako, to je... A počkej, co je tady? Tady podle mě tam budou brzdy nebo něco. Kamo, upřímně, já jsem tuhle věc v životě neviděl naživo ještě. Abyste chápali, je to 3 lamelová spojka od Tiltnu. Plus jsme k tomu ještě objednali frému a setrvak. Protože vlastně... Byl to úplně kompletní set, což je úplně top. My samozřejmě frému a setrvak už máme, ale schováme si to na jiný projekt. Hele, tam nic není. Rozbal to, mě to ne, zajímá. Ne, necháme to tak. Mě to zajímá, tak to jsou SK pásky, tak to spojíme znova. Kamo, to jsou jako 3 lamely, které se prostě zakousnou, jo? No. Já tam toho materiálu moc není, všimáš si? No. To je husté. Já jsem upřímně nikdy neviděl 3 lamely naživo ještě, takže jsem z toho úplně hotový. Hej, to se dá tady tak, kamo. Odtrhnout. Jaha, jste to řízli, jo? No, ne. Právě, že to nešlo. Je to už. Kamo, ty prceček, jak svině. Made in USA. Je to značka Tilton. Jinak Clutch Competition mám, nebo Competition Clutch mám v Z-ku, teďka. A jsem s tím spokojený. Já si myslím, že poměr cena výkon je to super. Jo, tady vidíte lamelu, i ta je jenom jedna teda. Je to jenom jedna lamela, že? No. Je. A... No. Schválně... Už může... Dívejte, já vemu jenom tu lamelu. Počkej. To je brutální rozdíl v té lamele. Tady vidíte přitlačák, který je vlastně na OG převodovku ze Z-ka. Brutální rozdíl. Tam je reálně třeba 6 cm. Máme tady... Han už udělal unboxing frémy. Máme dvě teda. Jedna je na Z-ko, jedna je na 92. A to je všecko. To je všecko. Je dobré, upřímně, my jsme se se spojkou trápili brutálně, jo, že? Strašně. Jakože ale to byla nejvíc pain věc, co se týká prostě té stavby, protože nikdo nám nebyl schopný pořádně poradit. A až potom ty si myslím našel na PMCčku, že vlastně PMC dodává kompletní kit prostě úplně všeho. Úplně všeho, takže to vlastně koupíš, máš tam, kolik to vydrží newtonů, kolik to prostě, kolika je to lamela, jaké jsou tam všechny věci a je to prostě poskládané celé do sebe. Takže jsme to prostě objednali celé a jo, sorry, tady je 2 z BMW. A objednali jsme to prostě v setu.
A za mě je to nejlepší varianta, protože my jsme fakt prostě nevěděli a nikdo, paradoxně nikdo nám nebyl schopný kamo říct jako přímo kluci tohle, tohle, tohle objednejte, že? Jo. Jediný z Denda říkal Kadeřábek, že vlastně dejte tam Tilton, ale jinak nic. Takže jsme rádi, jsme to koupili prostě celé v setu, no. Ale můžeš to klidně vysvětlit, já nemluvím furt já, jak to funguje, já tě budu tady instruktážně točit. K čemu to teda je, protože jsme říkali, že to je nějaká redukce. Ano, je to redukce na motor 2JZ a potom na převodovku bavoráckou. Tady vlastně je tam víc typu. Tak. Tady v těch zahlubích. A tady jsou vlastně připravené na víc převodovek BMW. Mm-hmm. S tím, že my budeme používat vlastně dieseláckou. My se chtěli používat 3-litrovou bavoráckou, nakonec máme 2-litrovou dieselovou. Mm-hmm. Ale oni jsou skoro totožné, jenom je tam jedna díra jinak je ten zvon stejný jak M57. Tak. Takže tak. Na to vůbec nevadí. A nám šlo primárně o ten zvon, nás nic jiného jako v tuhle chvíli nezajímalo. Takže tohle vlastně, pokud chcete, já nevím, třeba budete mít 350Z přeženu a chcete tam bavorackou převodovku, protože je dostupnější, tak vy si vlastně koupíte frému a pomocí té frémy si to zredukujete vlastně na tu převodovku, na kterou chcete. Musíte k tomu mít i setrvák. Protože bez toho nebudete mít správnou délku té převodovky a toho motoru, protože ta hřídel u 2JZ u převodovky může být jiná než u té bavorácké, tak kvůli tomu je tam i tady ten setrvák, yes, který taky redukuje. Ano, to myslím prodávají v setu celé, ne? No ne, můžeš koupit tak i tak. Vlastně máš pravdu, dá se to i po částech. Dá se to i po částech. Musíme všichni jet. Digan! Digan! Dar? Čau! Dar? Ahoj. Jsi ti psal to zprávu? My? Jo? Já jsem kůřil. Hej kamo, to se zamlžilo úplně. To je bude teďka sen. Digan! Čau, zdravíme tě z auta. Dneska je neděle a my jsme s pachotou vyrazili do Polska, protože jedeme za... Co mi ukážeme? Mekač? Aha. Mekač. My jsme si dali housky s... Co to salám a slanina, že? Co to bylo? No, benzínkový život. Jsme kupovali na benzínce v nějaké klopu, co to bylo. Ale abych se dostal k věci. Jedeme do Polska, jedeme točit s Vrškem jeho 36, kterou určitě spousta z vás zná, ale nezná ji úplně zblízka a nezná to, jak Vrša funguje. Takže jedem za ním, ale jsme v Polsku teď, protože se jdem pát na jeden plac, na který kluci chodí jezdit s Polákama a dělají tam sem tam nějaké akce ti Poláci. A uvažovali jsme, že tam vymyslíme něco spolu, takže tam teďka jdem podívat, jak to tam vypadá. A podíváme se na to společně a uvidíme, co tam vymyslíme. Ještě tam nějakých 40 minut cca. A z domu to bylo, to je dost, z Ostravy to bylo 2 hodiny, že? Hmm. Takže 2,5 hodiny cca z cesta, no. Takže vyrážíme. Tak, my jsme na místě. Je tady brutální zima teda, protože je to na poli otevřeném. Ale je to tu brutální. Hej, je to úplně jak nový asfalt, fakt jak to úplně nádhera. Tady to tu nebude vůbec žrát pneumatiky. A je to fakt velké. Tady kluci tu jezdí takovou podkovu tu kreslí. Tady bude letět úplně brutální rychlost, to bude úplně super. A pak letí takhle a zpátky sem. Dá se to tam napojit i ze zádu, je to taky ostrůvek. Tady jsou depa. Husté, mega husté. A hlavně kluci jsou tady fakt fajn. A určitě tady letos uděláme nějaké ježdění tréninkové nebo něco. Protože je to tu fakt boží. Já nevím, jestli to bylo nějaké parkoviště nebo něco kdysi. Ale je to, jo, tady vidět, jak jezdili, vidíš. Tady si hodí takhle hadíka a letí zpátky. Jako je to fajn. Hlavně je to tu prostě tak, že tady může jezdit úplně bez problému. Což je úplně super. Nikomu tu nic nevadí, no. No, těším se sem moc. Navíc tady je hotel hned vedle toho. Je to pravda. Tam je benzínka. Je tu vapka přímo u toho. Takže úplně boží. Je tady fakt poletička moc rychle docela, si myslím. Tady. Hlavně skromný se tam.
Mega, úplně fakt hodní. Úplně jsem mega rád, že jsme si měli. Vrša měl jít s náma, protože to je jeho kámoš, ale dojebalo se mu auto po cestě, takže jedem za ním do garáže potom. No, kdy to vlastně, ty vystartuješ asi tam, tady se rozjedeš, jedeš tady, takhle, tady si hodíš hadíka, takhle, tak do okola zase letíš palbusem. To je fajn. I tam by to bylo dobré podle mě nahazovat, do té úzké. Já jsem hlavně hotový z toho asfaltu, já jsem čekal, že tu přijedem a prostě to bude úplně nějaký trash. A tady je úplně krásný asfalt všude. Oni říkali, že tady brutálně dlouho vydrží pneumatiky. Akorát, že to mají problém s lidma, že sem jezdili, tak normálně nasprosto museli zadělat prostě několika Tatrama hlíny ten příjezd, protože prostě klasika, ty vole, když prostě sem někdo jezdí a dělá tady akce a je to domluvené, tak tady pak někdo musí jezdit dělat bordel. No, ale to je zadělané, takže se nedá dělat bordel. No, by to bude pěkně navazat i tady. Tak, že můžeš podle mě letět jakoby buď takhle dookola, anebo to prostě takhle napálíš kamo a vletíš úplně v palbách tam. No, ten platník, no. No však právě, to bude dobré. Mega se mi to tu líbí. Mega se mi to tu líbí. Jo, oni se tady vrací, víš, tak. Ale podle mě, kdyby se to natáhlo až po sem, fakt až sem, tak by to bylo cool, že bys do, tady bys mohl letět fakt úplně brutální palubu. Moc dobré. No nic, tak mi pokračujeme k Brškovi tím pádem. Já to potom snad těho Google mapách si to stáhnu a zkusím tady nakreslit co nejvíc variací. Protože tady nakreslíš cokoliv, kámo, to je, víš, jak ty můžeš letět takhle, teďka z toho říznout sem, tak a zase letět tím venkem, víš, jak tady se dá vymyslet spoustu variant. Mega, mám z toho radost. Sice je to 2,5 hoďky ode mě z baráku, ale já si myslím, že načil. Dá se tady jezdit, je to tu fajn. 2 hoďky z Ostravy, že to byly? No, možná hoďka a půl. Myslím, že víc od tebe zbude. 2 hoďky? No něco takového prostě to bude. Ale je to tu cool, zázemí dobré, super tam, hotel tady, takže za mě paráda. Ale věci z těch okolo tady jsou pletopají. Je to tu paráda, no ta příjezdovka, já jsem super. No takže, tady se v letě uvidíme, já už se mega těším. A my se jdem zahrát do auta a jedem za Vrškem, protože jdem točit garage tour, takže se máte můžete těšit na další garage tour. Určitě si pokecáme i něco do Víkly a jedeme za ním. Musím se mu zasmát, že má Audi a že jsem posral, na to se těším nejvíc. Takže jedem. Tak, už jsme u Maria a u kluku na garáži. A jdeme točit garage tour, tady už je pachota nachystaný. A ukážu vám to tady, ještě než uvidíte garage tour, tak vám ukážu, jak to tady vypadá. Je to úplně dream garage, je tady takhle terasa nahoře, tady pod tím je jeden projekt, druhý projekt, třetí projekt, čtvrtý projekt. Já vám o těch autech nic neřeknu, protože všecko se dozvíte v garage tour a máte se na co těšit, protože tohle je fakt dream garage. Čau, Máro. Ukazuju tady zrovna, ještě než půjdeme natáčet, tak vám to tady ukážu. Je to tu boží, my jsme tu vešli a úplně top. Tady mají playseat udělaný, gauč, má na tu pro nás nachystal občerstvení a takhle to tu vypadá. No prostě sen, mega mi to baví. A dneska budeme natáčet primárně Márové auto, ale budeme se bavit určitě i o všech, abyste viděli, co tady všechno kluci mají, takže my se jdeme na to vrhnout a vy se můžete potom podívat na celý díl Garage Tour, ve kterém je to úplně všecko a pokecáme tam úplně o všem, hlavně s Marou. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Okay,